Čus lidi, zdravím vás z dalšího videa, a to jsem zase Adry. Ahoj. A co budeme dneska dělat? Dneska budeme hrát nějaký venku. No nevím, jestli se mám to nějak, ale je tady nějaký deštivo? Ale nějaký ponožky. No nějaký Někdo ponožky. tu pořád něco odhazuje. Co to je dobrý, ne? Ale kdo dneska uhádne, kolik je Lacikovi, dostane 55 korun. Já taky mám peníze, takže jdu do obchodu. A jdem teďka do obchodu. Ano? Ale ne, zase sem někdo chodí. Už tady je někdo? Ahoj. Ne, to jsou kamarádky. Ale. Já jsem zašla včera moje kolo, ale já úplně celý skoro předělaný. Vy natáčíte? No, Ty máš nový telefon? Ty máš to stejný jak já, ale to není můj telefon, já ho mám doma. A čí to je? Čí to mám úplně Jdem. Běž. Jdem natáčet. My jdeme do obchodu. Bim a Bim, čau tě, to je Gogo. Remik Goga. Bim, čau tě, to je Gogo. Bim a já máme jistý. Je to v tvojí hlavě. Mysli. Len pozitivně, to tak mysli. Bim a já máme. A máme 55 korun. A ještě já mám 100, ještě mám 200 korun, vole. Ještě mám tady nějaký 50 kg, vole. A jdeme někam. Jdeme sem. A jdeme. Je tady večerka? Dobrý den. Dobrý den. Takže právě Nevíme, co v obchodě. Já no, a nevíme, co si koupíme. Tady jsou hodně dobré věci, ale nevím vůbec, co si koupíme. 55 Otevřu bonbon. Jistě. Pozor. Co kdybychom si vzali Haribo? Haribo. To stojí 17, na to máme. No tak jak chceš, já to nechci. A co chceš? Ježišmarja, co to je? Máš na cejr? A co chceš? Pizzu, no jasný, vole. Kdybychom šli tam do tamto, to dělají hranolky pizzu. Pojď, jdem. Dělal jsi to Haribo? Jdem. Haribo nemá stejně jak ty. No a co asi? Tak jsme si akorát nic nekoupili. Nekoupili jsme si nic, protože teďka jdem tady. Je to řecké soulaky. Doufám, že to je otevřený. Já taky. Jo, není to, OK. Takže jdem zase zpátky a prostě něco vybereme. Jako. Půjdeme třeba do obchodu, kde jsme koupili hamburgery, ne? Ty, co jsme koupili včera. No možná to je už zavřený. Tak si ty rychle vidí. Ne. Já mám celý nabitý. Já se chtěla robiť rychle. Pojďte taky. Já nevím prostě lidi. Tak koupíme si ten Haribo. Tak si ho koup. A ty? Já ne. A co bramburky? A to už máme vlastně. To jsme si mohli vzít. Brumíka. Ty Maria, my máme doma. Tak co chceš? Nevím. Maria. Natáčíme. Ty jsi jistý, že natáčíme? Natáčíme. 3 minuty. Tak co? Tak to bude na to, že to nemáte někdo korunu. Já mám. Počítáme. 5. Počkej. Jo, ale vrátí 4. Vždyť máš korunu, ne? Tak vrátí 4. 4 koruny vrátí. Tak co chceš? Já fakt Lidi to bude dlouhý jako. nemám na nic v tom obchodě. Nic dobrý. Tak nekoupíme si nic. Naschle. Naschle. Ty vole. Je tady deštivo, všude tady skoro mokro úplně. Kam jdeš? Já nevím, jestli to tam je otevřený. No jo, zavřený, OK. Jste včera viděli Kevina? No, on si stále na mě větší.
Chceš diamant? Vezmeš si mě? Ano! Tady máš. Co děláš ty nebo? Pojď sem. Tak to jo. No už bychom to mohli ukončit, ne? Už nahráváme docela dlouho. No právě. Takže doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, koment a odběr a čusák. Čau.